Tak jo, zdraví nás všichni u dalšího dílu z naší Kompo série. Tentokrát je to už myslím 9. díl a dneska budeme bojovat s vidrem. Ano, přesně tak, protože cíl dnešní epizody je získat Nether Star a tím splníme další úkol a budeme si mozovat další příkaz. Není to úžasné, Lalno? Ale popravdě to není zrovna jednoduchý úkol, protože máme jen železná brnka a musíme si teda pořídit ještě luk a šípy, enchantnout si ho, jít pro suroviny na ty šípy a potom samozřejmě půjdeme ještě do nedru zabíjet vidr skeletony, aby jsme mohli toho vidra postavit. Tak jo, myslím si, že to je všechno a teda jdeme si zaprvé nejdříve enchantnout ten luk a snad napadne něco dobrého. Mám 38 levelů, takže to na pár enchantů vystačí. Jo. Jedu na koni. Ano, tohle je náš nový koníček. Není úžasný? Co? Popravdě nám zase uvěřil blesk do těch konů a už po druhé tu máme teda skeleton koně, ale tentokrát jsme je nezabili. Tentokrát jsme je nezabili, ale ochočili. Mám jenom jedno sedlo, protože zbylý sedla máme tam někde 2000 bloků pryč. Tak jo, ale my teďka půjdeme teda zabíjet pavouky, protože potřebujeme stringy a to jsme se udělali luky. Jak vidíte, už tam mám, takže to bude jenom chvilka. Je, pavouk! Dva pavouci, jdu do nich. Zabij. Jo. Konečně, postavte. Aha, Spider, aj díky. Au, hele, třetí tyjo, tady je nějaký to. Sídliště, co? Jo. Aspoň, mám aspoň 6, to je dobrý. Neston, proč mám pavučí boko? Vajíčko. Tak jo, já tady vytěžím jeden kol a jdu teda domů. A tam si vycraftíme luk a snad nám bavne nějaký dobrý enchant. Tak jo, teďka už jsem na cestě domů a nasadím si teda jetpack, abych tam byl co nejrychlejší. Oh yeah, jdem se proletět, myslím si, že tohle na kameře klidně může bejt. Nasadíme jetpack, oh yeah. A zbohemšici. Sakra! What the? What? Mně to tak nefungovalo z poloviny. To je jedno. Ještě jednou. Pojď. Zletej. Zletej. Ellie. Větší problém. A nevím, kde bydlíme. Nebudu dělat takový hustý zvuky, hele jo, vidím to. Tak jo, jsem už doma, řadil jsem a uspořádám si věci a pak se uvidíme samozřejmě. Tak jo, máme teda ten luk a teď si ho teda hezky enchantneme, ještě potřebuji vlastně lapis a uvidíme, co mi padne, snad to bude power. Co největší. Power. Kolik to je? 4, to není vůbec špatné. Power 4, punch 2. Já mám jenom unbreaking. To není vůbec špatný. Myslím si, že klidně, ale můžeme enchantnout ještě jeden. Tak jo. Enchantuju druhý luk a uvidíme, co padne tady. Unbreaking 3, aha, díky. Tak, myslím si, že na to enchantování luku kašlu. Spokojím se s power. Spavr to. Power 4 a ten nás si teda někam uklidíme a máme tady moc dost málo šípů. Tak jo, teďka Lalo, vycrafti si hezky lopatu, jdeme těžit štěrk.
Tak jo, máme tady 18 flintů, na dva grýly kašlu a jdeme teďka hledat slípky. To je ta poslední ingredience, kterou potřebujeme na to, aby jsme si udělali ty šipy. Pojď za mnou. Jack it up. Co, našel jsi slepici? Jo, tady. Hele, slepice. Slepice další. Moje. Ty máš i flame. Já to... Já tady je docela dost, ale... No jo. Hle, já bych... to, já je budu zabíjet, protože z nich je rovnou pečený to maso. Smula. Zabijím. Zabijím prasata. Hned zabijím. Prasy. Jedne. Tak kolik máš peří? Potřebujeme 18, každý. Já mám strašně málo. Takže já už mám 5 peříček. Řeknu ti pravdu, jak máš 16. Opravdu? Ano, opravdu. A to jsem ještě 8 spotřebovala tam u tebe. A few moments later. No, takže... Řekneme, že jsme došli domů a máme nějaký to peří. Tak jo, jsme zase zpátky doma s Lanou a máme teďka, já mám 19 pírek, Lana má o trochu víc a vykraftíme si teďka ty šípy po konečně dlouhé době a mám stack a 28 šípů. Vyčistit si inventář, Lano, a půjdeme teda do Netheru a tam musíme najít nevydrhlavý. Tak jo, už jsme teda plně vybavení, mám tady svůj jetpack samozřejmě, mám tady gigadrill, svůj luk, rouče a teda i spoustu šípů a záložní palivo, kdyby mi došlo, tak tu mám taky. Takže já jsem plně vybavení. Nejsem plně vybavená. Jak to? Protože tady se mi nenačítají čánky vůbec, nic nevidím, chodím po oblastech. To mi je jedno, pojď do toho Netheru. Tak jo. Jdem do Netheru. Tak jo, my teďko dojdeme k Nether Fortress a proč? Protože se tam vyskytují Wither skeletoni. Tak jo, dostali jsme teďka k té Nether Fortress a právě jsem dobil s Ghastem, dostal jsem achievement a Lana taky něco získala, chceš to říct? Jo, získala jsem dva meče. Ano, protože bouchla Pigmana a teď do ní šli. Oh yeah, jak super story. Každopádně, my na tomhle, samozřejmě na týhle Nether Fortress už jsme jednou byli, protože jsme potřebovali ten Blaze Powder a Blaze Rod, ale zrovna nám to nenahrávalo, takže ten díl jste neviděli, ale to jsem vysvětloval, myslím, že v předminulé epizodě. Každopádně teďka jdeme hledat Wither Skeletony. A few moments later. Ne, tady lítat nebudu. Proč ne? Aha, už je hopu, proč ne? Slava, našli jsem dva Wither skeletony a menší jumpík. Jdu na nich. Chci mě. Darčkou, jo? Tady nejde zapalovat Netheru nebo co? Hele, tady ten se zabil. A zvedla z něho hlava? Ne. A sakra. A tady je Česka. No jsme byli. Tak našli jsme dalšího Wither skeletona a jdem teda do něj. Au. To je magma. Zabij ho, okamžitě. Ježiš, ty jsi mě podpinknul, Honzo. Sorry. Tak jo, ano, já bych řekl, že jsme se měli rozdělit, protože pak máme větší šanci najít nějaký ty hlavy, nebo najít Wither skeletony. Ten máš pravdu asi, hele.
To teda máme oči, já mám vždycky pravdu. Každopádně tak já jdu třeba tady, teď na druhou stranu a jestli něco najdeš, tak samozřejmě řekni. 12 seconds later. Oh. Tento skok bude vyžadovat veškeré mé umění. Dámy a pánové, tomu se říká skok smrti, a ne. Smoky se jde zabít. Ne. Kurňa. Tak jo, jsem po menším úvodním failu zpátky v nedru a hned jsem tady zahalít pár vidr skeletonů, takže jdeme je asi sejmout. Hehehe. To super síla se vždycky hodí. Tam, padlo. Něco? Ne. Ten vedl jeho meč. Lol. Dokonce už dvakrát. Mě taky. Au. A hlava ti nepadla? Hlava bohužel ne. Aha. Ale tady jsou, tady jich je docela dost. Takhle hlavně by mě neschodili to z útesu. Dobrý. Já mám strašně moc šípů. Tak jo, dochází se jídlo, ježiš. Se nic hledá, vidím magma cube. Ten je docela zásný, to si beru. Do něj tedy jdu. Dej mi. Já ne. Já bych chtěl strašně ty. Hej, hele, tady za mě nějaký feeder ze zadu utočí. Ale taky nic. Bych strašně chtěl ty magma. Já nevím, jak jsem říkal, takový ty, to co z nich dropuje. Podíváme se tady tím směrem. Já vám řeknu, zase to tady střihnu, až nějaký najdu samozřejmě. Protože tohle cestování vás určitě nějak extra nebaví. Hele, teďka jsem našel spoustu vidrů. Wow, možná až moc. Tamhle jsou další a tam na konci taky, takže... A já jsem našla ty magma cube. A padlo ti z nich něco? Hodně jich tam bylo a dostal jsem 18 magma creamů. Aha, tak to je 18? No. Já si srandu. Ne. Tak jo, pojďte vědři se mnou. Tak to je super, no, to si budeme muset pouštět, myslím, že na healing nebo něco takového. Ježiš, nechoď potom zabrali, jinak schodím dolů, nic tebí nebudu. No, to ní mám pořád. Tak jo, pojďte za mnou hošit. Pojďte. Jak se otočil ten jeden, ten druhý mě ignoruje. A už taky. Dobrý. Ale žádná hlava, podíváme se ještě na tam ty další. Jestli z nich nepadne náhodou něco. Máme ten. Myslím, že nějaký vylezlej, ježiš, jak to jak se tam dostal. Kdo postavil tu cestu, lol. Ježiš, pojďte do mě, pojď, no. No. Ještě si dám takhle hezky na dvě rány. Ty jo, ale nechtějí nic dropnout, nechtějí tu hlavu dropnout. To je teda škoda. Strašně škoda. Já jsem našla hlavu. Fakt? Ty jsi dostala? No. Asi mám větší štěstí než já. Takže máme jednu ze tří. Potřebujeme tři, ale jsme mohli mít vůbec toho vidra. Tak jo, máme tu další. Bude docela dlouhé hledání, popravdě. Další vidr skeletony. A zase nic nepadá, jak se zdá. Hej, ty jsi mě praštil, to se nedělá. Nic nepadlo, jak se zdá. A zase nic. Kurník šopa. Hop. Hele, další vidra, našel jsem dalšího vidra. Už ho tady je sám. Ne, hele, že by tady měl nějaký kámoše. Bylo docela i fajné. Au, ale nechci mě nevím mě zabít. Tak, ty jo. Zase žádná hlava? O! Ale mě padla jedna hlava. Hustý. Takže máme už dvě. No, tak to je teda super, že mi padla hlava. To teda jakože, Že už nám chybí jenom jedna, jediná. A je otázka, kdy ji získá. Doufám, že to budu já.
protože já jsem lepší. Pěkný výhled. Jo, a zapomněla jsem ti říct, Miltýku, že cestou, když jsem šla, ano, tak jsem vybrala čestku. Aha. A byly dvě sedla. A, to je super. Aha, tak. No, tak to je super. Sklapni. Tak jo, hele, další vidr skeleton. Vidr by byl lepší, hele. No, kde jste spadnul rovno a nemusel jsme tady kvůli něm zabíjet tolik vidr skeletonů. Kritardi. Vrátě jenom jedna. Au! To přímo do ksichtu. Já jsem někde ten vidr je. Tady? Já jsem našla druhou hlavu! Co, fakt? Jo! Kdo tady ještě sebe posledního vidr skeletona? Hlava? Ne. Já mám 43 kostí, aha, no. Tak jo, gratuluji ti teda k tomu, Eli, že jsi našla hlavy dřív než já. Nebo víc hlav než já. Je každopádně jedno. A teďka nás čeká menší cesta k portálu. Takže... Nebo já vím, jak to udělat. Já vím, jak to udělat, abych se tam dostal rychlejš. Trošku to cheatnu. Ale to vůbec nevadí, že jsem cheater. No, máš tam pojď doma. Já taky. Že to trochu cheatování, protože se nám nechají věci, ale... Goodbye. Se mi nechodit k portálu. Je, yeah, hezký domov. Hezký domov. O, já mám rozbitý brnko skoro. Tak jo, vycraftil jsem si celý nový železný armor, kromě tady chestplateu. Tak já se jsem si vem a já teda si dojdu pro ty schopnosti a pak se setkáme už u toho vidra. Zatím, čau. Tak jo, ale postav toho vidra. Šli jsme kvůli tomu, že nám to nešlo, teda v tom normálně světě jsme šli do netheru a snad to bude fungovat tady, nevím proč to nefungovalo tam. A už to zákrát funguje, dal jsem se trošku, jo. Umři, a nevidr. Ty vole, to je snad. To si děláte prv. Jsem taková ukrytá myšička. Můžu zabít Eli, ne se před ním schovávat. Je easy, Eli. Jo? No, jsem si měl trošku stoupnout v něj dál. Myslím, že to bouchnutí nebude mít tak silný. To je ten video, tamhle je hajzel. Aha, nějak se rýžnu. Aha! Cože, on má takovou lítací hlavu? Já budem s Filim, pořádaný, panto. Čili pořád jenom po tobě. Už jenom po mně, sakra. Protože jsi do ní první. No dělej, běž do něj. Já se dáme. Tak pojď ty hajzle. To nedáš. Čekaj na mě, já chci zabít. Toho jen tak nezabiješ. Já do něj střílim. Já tak, já jsem do něj střílej. Jde po mně, jde po mně. Já si se jde ono, on to brnění prostě, ten svůj ten má nějaký hustej. Ale mi to podražuje ten žít. Ten se musí... Dejme ale. Ten žít se musí rukama. On je pořád po mně. Náš plán tady bude celý rozbitý. Zabij ho, ale! Já se snažím, jenže všichni na něj nefungujou. Ne po mně.
zabilo. Skočila do lávy. Escape vidro. Jo, už jsem takhle vidro. Stavím pořád tady. Ale to jste mu ubrala. Nebudeš se healovat, nebudeš. Aspoň mým mečíkem teda. Je, zabíjí i tady, tyjo. Kurňa, pojď. Pojď. To dáš, jak věřím. On se healuje strašně. Nehealuje. To je něco zabíjí, já tam jdu. Tam už budu. Dělej, pojď, dokud mám jeho pozornost. Pohoda, mám jedno srdíčko, ale utíkám. Já ho nevstačím dohonit. Jdi do něj a já zatím tady budu utíkat. Co znaši? Ty vůbec, Riko, já nemám ten speed, víš. Dělej, zabij ho. Mám malinko. Pojď, Honzo, pojď. Už to už utíká, Tani. Já taky. Počkejte, děkuji. Pojď. Dej to. Pojď, ale dej ho. Já ho dělal. To se zabila? Jo. Opravdu se zabila. Petrstar! Pěkně, ale škoda, že to nemáme na kameře. Už mi to Petrstar. What the fuck? Je tady. A máme každý, nezrstáme, to je důka, že jsme ho zabili. Ano. Škoda, že jsem tu nebyl, když jste ho zabíjel, to je škoda, ale myslím si, že... Aha. Tenhle boj byl teda něco. Náš spawn. A co, můj kamenný domeček přežil. Jsem wow. Říkala, že vydrží. Já jsem si zase pár, když jsem do něj mlátil tu rukou, neuvědomil, že vlastně nemám tu sílu, protože už mě zabil. Tak jo, my se dneska s vámi rozloučíme. Konečně jsme splnili to, co jsme chtěli, a to je získat Netherstar. Oh yeah, odletím do nebes. Že to není nic vidět, tady má, tady je. Já levituji, oh yeah, hehehe. Já mám zase Netherstar. Každopádně do příští epizody si obstaráme další suroviny na to, aby jsme mohli porazit dalšího vidra, protože celkově ty Netherstar potřebujeme dvě. Myslím si, že ale dvě epizody o tom samém by byly docela k ničemu, takže v příští epizodu začneme tak, že porazíme vidra druhého, aby jsme mohli mít dvě Netherstar a každý z nás mohl mít ten jeden speciální nástroj, který si pořídíme. Tak jo, ale my se teďka s vámi rozloučíme, moje jméno je Smuky. Ty máš pod sebou ty nevyčkaný blok. Moje jméno je Smuky, tohle byla Lanana a tohle byl další díl Kovan série. Budeme rádi za každý like, odběr a tak dále, blablabla. A čaues.